a ještě předkládá dopatření, která jsou nesmyslná, která nedávají logiku, která vážení udělat změnu, návrh změny DPH, která zvýší deficit veřejných financí a poškodí spotřebitele vyššíma cenama, tak to jako nemůže po mně nikdo chtít, hodnotit toto jako promyslené, moudré, chytré, nepoškozující a zlepšující veřejné finance, jestliže je to balíček zlepšující veřejné finance.